Číselný obor 0 až 100, strana 1, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání. Závodu se zúčastnili chlapci a dívky. Někteří z nich závod nedokončili. Dokážete z grafického znázornění určit, zda do cíle doběhlo více chlapců nebo dívek. No to je pěkná slovní úloha, ani jedno číslo. Takže já musím jít do grafického znázornění. Jak mám poznat, který doběhli? Aha, to jsou ty, ti, kteří nejsou zaškrtnutí. Takže nejdřív jich tam bylo tolik, ty, co nedoběhli, jsme poškrtali, a zůstali hleti. Takže chlapci 10, 20, 30, 42. 42 chlapců doběhlo a kolik doběhlo dívek? To jsou ty nepoškrtané. Ty jsou v cíli. Tyhle nedoběhly. 10, 20, 30, 40, 44. A já mám porovnat, dokážete určit zda více chlapců nebo dívek. Mám porovnávat chlapce a dívky. Takže chlapci 42, dívky 44, já už to vidím. Desítky nám nerozhodly, protože to je stejný počet, ale tady vidím, že jsou dvě, a tady čtyři, a to je samozřejmě, čtyři je více než dvě, takže 42 je méně než 44. Takže já mohu říci, že do cíle doběhlo více dívek. Do velké D na začátku věty, do cíle, C je měkká souhláska, cíle, cíle, doběhlo, do, bě, b, záčkem, bě, h, doběhlo, doběhlo více, není ve výjmenovaných slovech, proto měkké i, více, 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 a ještě to tady máme napsané, koho, dívek, je měkká souhláska, ale píšeme d měké i, dívek, žádný háček, dívek, d měké i, na konci věty, tečka, tohle byla zajímavá slovní úloha. Žádné číslo, tady jsem musel všechno vyhledávat v grafickém znázornění. Hmm, tak hodně štěstí, dejte se do práce.